Před 30 kg. Nezlob se na mě, ale řekni, že jsi za 5 roku tak ze Španělů. Děkuji, Šudla, nedalo to hodně práce tohle to? Dneska nedalo to hodně práce? Schovej to. Já jsem říkal, že když si dáš ráno, tak ožiješ. Jirko. Ne, to jsou takové indicie, co už si dáváme. Já nevím, kvůli komu jsem nedala, komu jsem dala. To je tak stará fotka, že ty jsi normálně skoro neviditelný za tím výčepem. Já to tam schválně tak udělal, ale to není výčep. Děkuji, pane. Jsi mi taky hodně změnil. Tak jsme to trošku slyšení věděl. Ne, to bych neřekl slyšení věděl. Bych řekl zmoutně. Tak, toto? No, to můžeš jako zmoutně. Je, ještě hezké. Já děkuji, pane. Poklona. Já nevím, jak se to řekne japonsky, ale do vidzenia. Do počutia. Zoro na gahaj. No, to je ono. Do počutia, do vidzenia, dobré. Dostali jste každý svoji láhev? 100%. Já jsem ještě nedostal láhev. Ty ne, ale ty jsi tak vás. To je dovi trinky, ty vole. To je krásná. To je do minibaru, jenom já nic. Ty jsi zapomněl? Konečně ženský hlas, co to je za zgranilo? Konečně ženský hlas, co to je za zgranilo? Já bych mu taky nevěděl. To nevadí, ale hlavně to je vlaza. Ale pěkná byla.